Dobrý večer. Chtěl bych pozdravit všechny barmany, barmanky a kamarády. Jmenuji se Igor Mihalus a chtěl bych vás pozvat na Bartender X Games. Co je Bartender X Games? Je to soutěž, která by měla ukázat toho nejkomplexnějšího barmana v téhle republice. Co je k tomu potřeba? Je potřeba, abyste uměli namíchat dobrý drink, abyste ho namíchali zajímavým způsobem a v první řadě, abyste se uměli prodat. Protože když všechno tohle ovládáte a neumíte se prodat, tak se to nikdo nedozví. Měl jsem tady pár otázek od barmanů, kteří už se zaregistrovali, jak se to dělá. Co potřebujete, abyste se mohli zúčastnit? Potřebujete se zaregistrovat v Bartender X Games. Jak to uděláte? Natočíte si vlastní videovizitku na mobil, jako to dělám teď já, a ten link pošlete na následující odkaz. Na hlavní stránce www.bartenderxgames v horní liště, když si otevřete o BXG, tak tam budete mít registrace barmanů, pro barmany. Když na ní kliknete, tak se vám otevře stránka, kde ve spodní části budete mít přihlašovací formulář. Do toho napíšete vaše jméno, adresu baru, e-mail, telefon a do lišty váš odkaz nebo videovizitku skopírujete link vaší nahrávky. Kdybyste chtěli úplně přesně vědět, co tato soutěž obnáší, tak si můžete kliknout na propozice soutěže, kde budete mít všechny podmínky pro soutěž jako takovou. Chtěl bych vám trošku promluvit, abyste to měli jednodušší. A jaký je důvod, abyste se zúčastnili naší soutěže? Důvod je jednoduchý. Ceny pro vítěze v hodnotě 80 tisíc. Jeden týden v Las Vegas Flair Academy a k tomu hodinky za 20 tisíc. Další dotaz byl ohledně techniky, která se dá použít. Já bych řekl, že je to taková soutěž volného stylu v barmanství. To znamená, že můžete použít jak working flair, tak mixologii, tak molekulárku. Důležité je, aby to bylo zajímavé pro lidi, protože to jsou ty, kteří pro vás budou hlasovat.